Aquí. Někdo za náma běžel. Tak běžel asi do píči. Jdeme do píči. Ale už jdeme do ty píču. Už jede, no, to bude on. Jde normálně nahoru. Ne, pojď vzadu. Já už je. Koukej, jak se to dělá. Já se myslím, že nic píčo. Čuva, ten napálí ho ti fotujek. Jak ty sromuje. No, tak to bym to až katovačka. Už je na nás. Dobře,
máte všude kamery, to nevadí, to stejně píče z PZK. Máte to, jo? Jo, máš. Kdyby jsi se tady učil, mohl jsi se podvězit na potřebu, jenom zase nejpráci. No to tata, tady co říkal? Já se z toho neslyším. Já neslyším. Jo, jedeme pryč, hlavně nediskutuj, začíná mi nervy. Zeber se aj do píči. Počkáš, podjedeš.